opravdu velkou ctí, že opět po roce se tady můžeme setkat ve velkém sále kulturního střediska v Korně. Je mám to čest vás tady opět po roce přivítat, uvítat a říkám, je mi to opravdu velice příjemné. To, že jsem říkal, že mi je to příjemné, tak je to už z toho důvodu, že se tady setkávám ze spoustu známých, ale i našich milých výtvarníků, které vidím třeba i jednou pouze tady za rok, ale já myslím, že o to právě je to takové příjemnější. Samozřejmě já, když budu hovořit o sobě, tak je to pro mě milé z důvodu toho, že výtvarné umění je pro mě opravdu jedna z věcí, která se mi líbí a jenom závidím našim výtvarníkům, že mají ten čas, anebo si dokážou najít ten čas a vytvářet takové krásné věci, které budeme moct tady slednout a které tady jsou, aby jsme se na ně podívali. Třetí věc, proč tuhle tu akci mám rád, tak je určitá konfrontace, která tady nastává, a to je konfrontace vás, vystavujících a nás, diváků, kteří sem přicházíme, zhlédnout vaše výtvory, kdy můžeme posoudit váš, tak řekl, kvalitativní posun a já mohu říct, že každým rokem vidím, že ten posun je a že právě třeba tato výstava je pro vás tím hymným momentem pro to, abyste se neustále zlepšovali. Samozřejmě u některých vidíme i určité žánrové změny a to si myslím, že k životu patří a patří to i k naší výstavě. Vážené dámy, pánové, já už dlouho nebudu hovořit nebo déle nebudu hovořit, protože samozřejmě především jsme sem přišli, aby jsme se podívali na všechny ty krásné výtvory, ty krásné malby, které tady pro nás naši milí vystavující připravili. Já samozřejmě vám všem chci popřát, aby ten zážitek byl pokud možno co nejlepší. Věřím, že podobných akcí, které naše městská část nabízí, bude neustále víc a víc a že každý z vás si najde nějaký ten projekt, který se mu bude líbit. A musím říct, že například jenom kulturní středisko není místem, kde jediným místem, kde podobné výtvarné díla můžete nalézt, ale prakticky i v naší knihovně v průběhu celého roku dochází nebo je instalace různých výstav, takže to jenom je prakticky nějaký motiv zase pro vás vystavující, že můžete této příležitosti využít, ale samozřejmě i pro nás návštěvníky, že jenom nemusíme čekat jednou za rok, aby jsme přišli sem do kulturního střediska, ale že můžeme třeba přijít do naší místní knihovny a vždycky určitě tam nějakou tu výstavu určitě můžete slehnout. Takže já vám přeju krásný zážitek, děkuji, že jste přišli, děkuji především našim výtvarníkům a já bych si tak jako každým rokem požádal naše výtvarnice, aby sem přišli, abych jim tady mohl předat zase kytku nebo respektive jeden výhonek růže. Takže milé výtvarnice, pojďte ke mně a já vám zase tady předám růže. Takže děkuji za pozornost a samozřejmě vám přeju hezký zážitek.